Proč chtít poradenství v oblasti digitálních produktů? Ahoj, já jsem Pavel Weber, ředitel BluGhostu a v dnešním tipu se podíváme na to, jak správně tvořit digitální produkty. Pojďme si říct, co je to vlastně produkt a co je to digitální produkt. Produkt jako takový řeší na jedné straně potřebu zákazníka a na druhé straně vám jako firmě generuje profit. Můžeme si to ukázat na jednoduchém příkladu. Zákazník má žízeň, je tady produkt balená voda, ten si zákazník koupí, naplní svoji potřebu žízně a vám vygeneruje profit. Oproti tomu digitální produkt je řešení zákaznické potřeby digitální webovou technologií. To znamená, sama tato technologie naplňuje zákaznickou potřebu a vytváří tu přidanou hodnotu. V ideálním případě tedy nedochází k naplnění zákazníkovy potřeby v reálném světě, ale v tom digitálním. Pokud si jako výrobce topení nechám vytvořit web s poptávkovým formulářem, kam zákazníci napíšou svoji poptávku a obchodní zástupce jim pak zavolá, vysvětlí jim, jaké topení si mají vybrat a prodá jim ho, nejedná se v této definici o digitální produkt, protože uspokojení té zákaznické potřeby, potřebují topení, tak k té dochází v reálném světě. Aby jsme přiblížili a více naplnili tu zákazníkovou potřebu v tom digitálním světě, musíme se bavit o něčem, jako jsme udělali pro našeho zákazníka Corrado, kde vlastně návštěvník si sám vybírá topení v takovém průvodci a konfigurátoru, sám vlastně zjišťuje své potřeby, sám zjišťuje možnosti těch topení a ve finální fázi si to topení sám vybere, zjistí, ve kterém velkoobchodě toto topení se prodává a s vygenerovaným listem si pro toto topení zajede. Není to úplně tak, že by ta jeho potřeba byla naplněná v digitálním světě, to ostatně zatím nejde, abych potřebu se ohřát naplnil v digitálním světě, ale ten digitální zážitek je vytvarován tak, aby část té potřeby v tom digitálním světě naplněna byla. Dalším příkladem, který jsme udělali, je startup Circle. Ten funguje tak, že jedna firma má potřebu zbavit se odpadu a neví, co s ním. A druhá firma potřebuje nakoupit vstupní suroviny a neví, kde výhodně nakoupit. Circle funguje jako takzvaný Tinder na odpadky, to znamená propojuje jednu firmu s materiálovým výstupem, který by jinak skončil na skládce, s druhou firmou, která tady ten materiál potřebuje do svého vstupu. To znamená, z odpadu se vlastně stává vstupní surovina. Jedna firma ušetří poplatek za skládkování, druhá firma ušetří za nákup té suroviny a ještě ve výsledku na tom vydělá planeta. A tohle je příklad, za který jsme v roce 2021 dostali ve WebTop 100 ocenění za startup roku. Jak tedy poznáte dobře fungující webovou aplikaci? Plní vaše biznesové cíle. Jak k tomu dojít? Skrze takzvaný design proces. Design v tomto smyslu nevnímáme jako zdobení, ale z takového toho anglického významu to design, navrhovat. Pokud inženýr ve Škodovce dostane za úkol to design a new engine a dostane zadání, aby ten motor měl výkon 100 kW a spotřebu 5 litrů na 100 km, začne designovat. Úplně stejně my přistupujeme k designu webových aplikací a to je jediný způsob, jak zajistit, aby plnili biznisové cíle. Jaké tedy jsou vhodné cíle pro digitální aplikace? Pokud se bavíme o čistém digitálním produktu, to znamená o té aplikaci, která napřímo naplňuje potřeby svých zákazníků. Příkladem pro tohle může být třeba Netflix, který přímo plní potřebu svých uživatelů po zábavě. Vhodné cíle můžou být počet uživatelů, kteří tuto aplikaci používají, nebo četnost, s jakou pravidelností ty uživatelé tuto aplikaci používají. Pokud se bavíme o nějakém hybridním modelu, jako jsme si třeba představovali Corrado nebo Circle, kde nakonec v reálném světě dojde k nějakému výměně zboží, můžeme do toho zahrnout další relevantní cíle, jako jsou objednávky, poptávky nebo lídy. Jak jsme na začátku říkali, digitální produkt řeší zákaznické potřeby digitální webovou technologií. Jak ale tyhle zákaznické potřeby zjistit? Představte si e-shop,
který cílí na ženy 70+. A představte si, že o potřebách této cílové skupiny, ženy 70+, přemýšlím já, muž 40 let a manažer e-shopu, muž 45 let. A společně brainstormujeme a sepisujeme potřeby této cílové skupiny ženy 70+. Sami na tomhle příkladu vidíte, jak vlastně směšně tady ta realizace vypadá a jak vlastně k neautentickým potřebám té cílové skupiny zřejmě spolu dojdeme. Ten lepší způsob je vzít si zástupce této cílové skupiny a buď v individuálních moderovaných rozhovorech nebo ve skupinových rozhovorech nebo dotazníkovou formou se přímo té skupiny cílové zeptat na jejich potřeby. Pak můžeme sestavit digitální aplikaci, která je bude naplňovat. To znamená ten reálný digitální produkt. Impact mapping je technika strategického plánování, používaná v kontextu vývoje digitálních produktů. Je to nástroj, který pomáhá týmům lépe porozumět cílům projektu a dosáhnout vašich obchodních cílů. Tato metoda byla vytvořena Gojkem Adžičem a je zvláště užitečná pro řízení změn a zajištění toho, aby vývojové úsilí bylo v souladu s obchodními cíly a právě těmi potřebami uživatelů. MVP je koncept v oblasti vývoje webových nebo digitálních aplikací. Je to zkrátka Minimal Viable Product, v češtině minimální životaschopný produkt. A je to koncept, který nám pomáhá s tím vyvinout aplikaci co nejrychleji a za co nejnižší náklady a hlavně ji co nejdřív dostat na trh k reálným uživatelům a měřit pak jejich odezvu na tuto aplikaci. Co riskujeme, pokud se nebudeme držet tohoto MVP konceptu, riskujeme to, že vyvineme příliš složitou aplikaci, kterou když uvedeme na trh, tak ji třeba uživatelé ani nemusí pochopit. Bude tam tolik funkcionalit, že se v té aplikaci ztratí a vlastně tu aplikaci zbytečně odmítnou. Dále, co riskujeme, je, že nám na konci po vyvinutí tady té aplikace nezbyde budget na propagaci, protože žádná i sebelepší aplikace bez propagace si uživatele nepřitáhne a nebo že nám na tu propagaci nezbyde adekvátní čas. Tak, to byl můj dnešní tip a pojďme si to shrnout. Proč chtít poradenství v oblasti digitálních produktů? Chcete vyvinout aplikaci, která řeší zákaznické potřeby na jedné straně a plní vaše biznesové cíle na straně druhé. To, co je pro vás klíčové, je levné a rychlé uvedení této aplikace na trh. Pomůže vám k tomu impact mapping a koncept MVP. Pokud chcete pomoct s vašimi digitálními produkty, napište mi, dáme kafe a probereme to. Pokud hledáte další tipy, najdete je na tips.blueghost.cz. Blue Ghost plní vaše digitální cíle.